Kam jedeš? Po stopách Napoleona. Dneska startujeme ve Šlapanicích, kam se z Brna dostanete pohodlně trolejbusem a vydáváme se po stopách Napoleona přes Kobylnice, Sokolnice, na Mohylu míru a potom do Slavkova. Tentokrát se na trasu vydáváme opět pěšky. Pohodlně se dá projet ale také na kole. Měří 23 kilometrů a užijete si ji v každém ročním období. Dnešní výlet nás vrátí do doby, kdy se u Slavkova odehrála bitva 3 císařů. Dobrý den. Dobrý den. Víš se třeba, jak Šlapanice ta bitva poznamenala? Nebo jak to tady tenkrát vypadalo? No samozřejmě nejenom Šlapanice. Poznamenány byly všechny okolní obce vlastně na celém prostoru bojiště. V první řadě zde protáhla spojenecká vojska ustupující před Napoleonem. Takže to byla taková první rána pro místní obyvatelstvo. No a sotva odtáhla ta spojenecká, přitáhla francouzská vojska před bitvou. Takže to byla další rána, konkrétně večer před bitvou vojáci, protože stáli vlastně na svých postaveních, opření tady o ty krajní obce, tak protože přišli už večer a vlastně stáli až do rána na těch postaveních, tak zlikvidovali téměř vše, co hořelo. Kousek nad Šlapanicemi je kopec, kterému se říká Žuraň. Právě tady měl Napoleon svůj velitelský stan. Jdeme vyzkoušet, jaký měl rozhled. Lepší už mít nemohl. Právě tady vstoupilo do dějin Le Soleil d'Austerlitz, slavkovské slunce. Promítlo mu do mlhy obrysy protivníků jako na filmové plátno. Rusové a Rakušané naopak proti slunci neviděli nic. Kobylnice. Oprava! Další zastávka jsou Kobylnice. Dobrý den, paní starostko. Dobrý den, vítám vás v Kobylnicích. Chci se zeptat, co Kobylnice a Napoleon. Přes Kobylnice prošla napoleonská armáda a opevnila se u zdí Bažantnice a odtud vlastně ostřelovali bratecký kopec, na kterém byli zase usídlení spojenci. Povídá se tady třeba o tom nějaká pověst nebo lidová historka? No tak podle vzpomínání pamětníků, které bylo předáváno z generace na generaci, tak v rybnících, které byly tady v tom údolí v té době, tak se měla utopit část armády. Ovšem tady ta pověst se nikdy nepotvrdila a protože tam nebyly ani žádné... Co to bylo, prosím vás? Promiňte, že vás přerušuju, ale... To je tady normální, to je rakouský granátník na kole. Kobylnicemi mašírujeme dál až do Sokolnic. Jsou to jenom 2 kilometry. Na vojáky dlouho nemohli zapomenout ani Sokolnice. Ve zdi jednoho z domů v zámeckém parku je dodnes koule francouzského dělostřelectva. Jak to tady vypadalo, když táhl krajem Napoleon? Bylo tady hrozně. V jedné publikaci byla zpráva, že na hlavní ulici v obci bylo mrtvých a raněných takové množství, že se tudy nedalo projet na koni, i problém byl projít pěšky. Sokolnice jsou mezinárodní do dneška. Mají tu i oblíbený rybník Balaton. Balaton? Co pak jsme v Maďarsku? To tady tak ani nevypadá, když jsme nepřekročili hranice. No já hledám, kde jsou ty hranice, když jsme u Balatonu. A já jsem myslela, že to je větší hlavně. Co je větší? No Balaton. A to je rybník Balaton, ne Balaton Maďarsku, jste někde úplně špatně. No tak to mě štve. A máte aspoň čabajku? Čabajku tady u nás na Moravě. No tak co jinýho mi nabídnete? Rybí, víno, slivovicu. Dobrý den, co byste mi doporučil? Tak čabajky nemáme. Zkusíme to pstruha. Dáme si pstruha plněnýho hermelínem a americké brambory. Výborně. Dobře. Děkuju. No, to je teda nádhera. Kam se na to hrabe čabajka? Čas na pauzičku vypršel. Vyrážíme na Mohylu míru. Tu najdete po cestě do vesničky s názvem Pradze. Na Mohyle je také muzeum. Ojedinělé v celé Evropě.
Takže tato část nás uvádí do doby roku 1805 a jak jsem říkal, začíná Velkou francouzskou revolucí a končí tím 1. prosincem roku 1805, to znamená dnem před bitvou u Slavkova. Takže představte si, že jste voják z roku 1805, který čeká na bitvu a přesuňte se tímto stanem v čase zpět na 1. prosince roku 1805 a budeme vychutnávat znovu před bitvou. Z toho mi teda běhá úplně mráz po zádech. Máme zde jednu legendu a ta praví, že když návštěvník přijde do interiéru památníku Mohyla míru a stoupne si na tu správnou a ten správný kachel, který je v dlažbě, tak se mu vyplní každé jeho přání. A to je který? To musíte zjistit sama. To vám říct nemohu. To by potom nefungovalo, to bylo celé. Ale já nejsem z Francouzska. Ne, ale já fakt nejsem Francouzska, opravdu ne. Ne. Věřit, ne? Ne, fakt nejsem Francouzska. Dobrý den. Ona mluví česky. Jo, já jsem Anička. Ahoj vojáku. Ahoj, Aničko. Chlapi, řekněte mě, jak vám bylo v bitvě u Slavkova? Zima, vlhko bylo, zima nám bylo, hlad jsme měli, neměli jsme se kde ohřát, hrozný to bylo. Dneska nám vyšlo počasí, ale jak bylo tenkrát? Tenkrát bylo celkem škaredě. Sice nepršelo, ale bylo kolem nuly a potom, když skončila bitva, tak začalo v noci pršet, takže ti ranění, kteří tam leželi, tak leželi v dešti a asi si to pěkně užili. Turistická značka nás vede přes vesničku Prace až do Křenovic. Udělejte si pauzu na Zlaté hoře a vychutnejte si impozantní výhledy. Dobrý den. Co tady děláte? Jdu po stopách Napoleona a tohleto místo, to je opravdu bomba. Musím říct, že jste tady úplně dobře, protože se nacházíme na místě, kde v roce 1805 vrcholila bitva u Slavkova soubojem císařských gard. A máte v Křenovicích ještě nějakou jinou věc po Napoleonovi? Máme v obci usedlost, ve které probíhala porada před bitvou, porada spojeneckých vojsk. Tak to musíme vidět. Tak právě jsme v místnosti, kde osobně pod tímhle stropem spal maršál Kutuzov. A před ním tady byl Napoleon, kde povečeřel brambory s mlékem. A máte na to nějaký důkaz? Máme. Ukažte. Pravý podpis Napoleona. Všechno tak, jak to tady bylo, když se to domlouvalo. Možná na tu televizi. Na tu se asi ještě nekoukali. Pojďme, brzo bude tma. Poslední zastávka, zámek ve Slavkově u Brna. Takovou krásu nemohl vynechat ani Napoleon. Vidíme zapadat slavkovské slunce, proč jste nás zavedl na tento balkónek? Tento balkonek se proslavil tím, že po bitvě u Slavkova z něj hovořil císař Napoleon ke shromážděným vojákům a pronesl slavnou větu: vojáci, jsem s vámi spokojen. A měl taky proč? Měl taky proč, protože vyhrál. No a v tomto historickém sále končíme vlastně naši procházku s Napoleonem po Slavkovském zámku. Zde byla několik dní po bitvě podepsána dohoda, respektive příměří. Podepsali za francouzskou stranu maršál Berthier a za rakouskou stranu kníže Lichtenstein. A tady tím pádem končí také dnešní naše putování. A tak si zopakujeme, co jsme všechno zažili. Startovali jsme ve Šlapanicích u Brna, pak jsme projeli Kobylnice, Sokolnice, vyšplhali jsme na Mohylu míru, dostali jsme se do Křenovic a teď končíme ve Slavkově na zámku. Za týden zase na viděnou. A je dobojováno. Kam jedeš?